Vysoko nad mraky čeká čarokrásný svět zázraků, až ho objevíme. Ahoj, to jsem já, Barbie. Vznes se se mnou s kouzelnou Brietou a mými dalšími výjimečnými přáteli na cestě plné vzrušení a dobrodružství v mém nejnovějším filmu Barbie a kouzlo Pegasu, obohaceném velkolepým 3D obrazem. Jsem ráda, že tě tu mám. V oblačném království tě čeká zábava a noví přátelé. Chceš mě vidět jako princeznu Aniku ve filmu Barbie a kouzlo Pegasu? Pomocí speciálních 3D brýlí se můžeš podívat na verzi filmu, ve které několik scén ožije v trojrozměrném podání. Pokud chceš vidět pokyny pro sledování filmu nebo svých oblíbených scén v trojrozměrné verzi, poklepej na speciální 3D brýle. Jestli chceš, můžeš se také podívat na celý film bez brýlí, jako na obyčejné DVD. Stačí klepnout na položku Přehrát film. Když si vybereš mé oblíbené scény, můžeme se společně podívat na scény z filmu Barbie a kouzlo Pegasu. Pokud si vybereš volbu Hřebelcujeme Brietu, staneš se osobní kadeřnicí Briety a můžeš vyzdobit a vyčesat její nádhernou hřívu a ocas a připravit ji na elegantní bál. Poklepej na položku Naděje má křídla a můžeme se společně podívat na krásné hudební video se scénami z filmu Barbie a kouzlo Pegasu. Vyber si ukázky a ukážu ti scény z některých mých dalších filmů, které se ti určitě budou líbit. Pokud si nebudeš vědět rady, klepni na otazník nápovědy nebo se zeptej někoho z dospělých. Činnost, kterou chceš spustit jako první, jednoduše vybereš pomocí dálkového ovladače. Moc ráda se dívám na filmy s kamarády jako si ty.